kapse mám revolver, vydejte mi hotovost. Major Scullen už má dost svého nudného zaměstnání v bance. Má dojem, že jako zločinci by mu bylo lépe. A skutečně, podaří se mu vyloupit vlastní banku, převést šíleného lupiče, svést jeho milenku i získat milenku svého šéfa. To ale není vše. Situace je složitější, než na první pohled vypadá. Všechno. Co bys rád? Nic. Veselé Vánoce, Louis! Veselé Vánoce, Julie! Hezké Vánoce, tati. No. To nic, nejsem tady. Když se nevrátím s trávou, pošlou prostě někoho jiného. Je to jen sen. Ale hezký. Byl by v něm pokoj pro dva. Vidíš tohle? Když se nedáš dohromady, tak mě jednou, až se budeš vracet večer domů, najdeš uvnitř. Jak čekám. A pak budeš chtít, aby ses nikdy nenarodil. Jeho tělo opustilo zemi. V povznesení naší nesmrtelné duše k jeho slávě a pevně věříme, že naše osudy jsou v rukou božích. Legrace, sex, hrůza. Všechno v jednom filmu. Tichý společník.